co jsi zjistila? Ahoj, Leo. To zvíře, co jsi našel, je přesně skunk skvrnitý. Na své predátory vystřikuje páchnoucí tekutinu, aby je odehnal. Ale je nutné říct, že skunk před vystříknutím predátora varuje. Jak skunk predátora varuje? Nejdřív skunk začne dupat předníma nohama. Když predátor neodejde, stoupne si skunk na přední, pak se vrátí na všechny čtyři nohy, napne své tělo a vystříkne páchnoucí tekutinu. Trvá zhruba 10 dní, než může skunk vystříknout znovu. Tak to si na něj dáme pozor. Ano, to bychom měli. Mimochodem, tenhle skunk skvrnitý žije v prériích a lesích Severní Ameriky. Měli bychom ho tam odvést, ať si tam najde domov. Nebo nám to tu zasmradí. Přidejte se k nám. Skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.